Čauky, mňouky, nazdar lidi, zdraví vás Inadev a vítám vás u posledního, tentokrát opravdu u posledního dílu ze seriálu Moje komické příhody. Sice jsem měla už jakože končit, ale přece tady máme ještě aspoň jeden díl komické příhody, takže říkám, užijte si to a užijte si pak i ten poslední díl, na kterém začnu nějak tak makat v pátek, takže rozhodně to tady nečekejte už zítra, co říkám. Chci prostě projít nějak takzvaně, jak jsem začínala a jak se to prostě to moje takzvané YouTubeování vyvíjelo. Ale teď, než řeknu název, proč jsem ho právě neřekla. Nejdřív, pokud právě tak už vás vidím třeba s bagetou u huby, tak vy to, jak chcete prostě jíst, tak vás musím zarazit. Jestli se chystáte jíst, tak radši nejeste, protože tuto bude prosilní žaludky. Před mojí kamarádku by se čel říct jenom v tom lese a už by věděl sude. A pak no, v tom lese. Toho asi, pokud nejste vyloženě nebyli u toho, což je zároveň i šťastný, že jste u toho nebyli, protože pak by to bylo ještě horší o to. Tak říkám, vám asi nedojde, co by se tak mohlo sát v lese. Ať už přemýšlíte na čemkoliv, určitě vás nenapadne tohle. Tohle, ježišmarja. Díl 45. tedy, jak to jednou dopadlo v lese s vykonáváním potřeby. Aj. Já vím, že mě tady někdo normálně zaběžet, proč to vůbec říkáš, ty vogo. Ale já už jsem řekla tolik věcí, že jsem si normálně, že bych se za ně měla normálně stydět. Ale styděla jsem se asi jenom 5 minut, pak to zase odbál čas a bylo mi to jedno. Říkám, použiju zase opět svoji větu, svoji kamarádky, prdě musí být, no taky že bude. To bylo minulý prázdniny po druháku v roce 2021. Ach, kde jsou ty časy. A to jsem prostě s kámošem nějak tak vyrazila na ten Krkavec, konečně jsme se domluvili na tu rozhlednu. A říkám, cesta tam proběhla bez problémů, nějak jsme to našli, prej kdyby něco máme hubu, taky jsme ji použili. A říkám, pak už jsme tam trefili v pohodě, cesta to byla v pohodě, jenom kopec nahoru a bylo to v celku. Došlo i k mělce, že takový to máme les na ten vysílač, protože když jsme tam jako přišli, tak jsme si nejdřív všimli toho televizního vysílače a ne vůbec tý rozhodně, tak takový to máme les a šli kam tam les na ten vysílač a pak no, což o to, já bych tam vlezla a pak jo, bungee jumping, ne, ty budeme skákat a pak je, to je, no tak to je tady. A pak tak jsme tady nějak pojeli, to co, jsme si jako co koupili, nebo jsme měli sebou a já takový, a je, musím si uskočit. A prý takový, vezme si toaletní papír, ale takový, to bude jenom na malou, to bude dobrý, no. Jenomže to se kolikrát stává i normálně na záchodě, že se nám chce na malou, ale ono to jde i ze zádu. No, co se právě stalo mně v tom lese, no. Já jsem si totiž nějak tak vzpomněla i zároveň. Já jsem, říkám, původně chtěla dělat úplně jiný video, ale pak si vlastně řekla, že by to bylo úplně stejně jako, jak jsem dala storyčko na Instač prostě, tak jako... Chtěl by to něco vtipnout na to ukončení. Jo, jak si ti lidi budou pamatovat to, co uděláš jako poslední? A já chci, abyste si mě pamatovali jako vtipnou šeho youtuberku, která vás pobavila, když jste se nudili, nebo když jste měli den podpsat, prostě vám vytáhla takzvaný trn z paty, rozzářila den, rozesmála. Jo, takhle si mě budete pamatovat. A pak jako idiota, co řekl, jak to jednou udělal v lese. Ježišmarja, jak jsem řekl, jak to jednou udělal v lese. Ne tam to, propisa pána. To ješ, i když, no, jaké pak propisa pána. No nic, to nebylo tamto, jak když, pre, jo to, aha, ježišmarja, už zase slyším svoji kamarádku, jak takový, dobrý, už bych mám zase skysla. A já vím, že takový to video, nevím už, jaký to byl díl, to bylo, jak jsem se počůrala, myslela, že jsem se počůrala do postele. To je taková hovedina a kolik to má jikula za jednutí, no, tak říkám, možná bych tak mohla teďko dobře narazit, no. A já takový, tyvoko, co teď? Dobro, že teď to ale nějak jsem neměla a nepočítala jsem si, že to prostě nebude jenom malá. A taková, tyjo, co teď? Tak koukám. A pak, mech, nápad. Tak jsem to teda začala utírat tím mechem. A pak takový, do čeho si utřu ruce? A zase, co popovíš, tak jsem to začala utírat do toho stromu. Chodci jsem si nemohla pořádně natáhnout, protože to pořádně šlo utřít a pak... Jsem celou tu dobu, co jsme šli ještě zpátky, tak jsem tam měla, tak mě pořád něco na takový, co mě v tom zadku pořád tak píchá nebo něco.
Já vím zase, všichni mi napadne něco jiného, když se to řekne takhle, ale na co, dá. Takže mě to uvízela ještě nějaká větvička z toho mechu. A já takhle jsem šla připokaděná zpátky. Ruce mám od toho, protože to nešlo prostě pořádně utřít. A já říkám, já jsem se toho nešlížil. A pak, Šárku, ty jsi prasem, ty vole, to si děláš srandu. A pak, když jsem ti říká, že si máš vzít toaleťák, jestli se ti chce na leku. A pak, jak se toho asi vyjde dopředu, ne, ty vogo? To jako se ti nikdy nestalo, že jsi šel nejřív jenom na malou a pak to šlo i ze zádu. A pak ne to, asi máš poznat. No, to fakt ne. To byla zase debata. Takže prej ještě, že jsem vzala to mejno, takže pod vodou jsme to tam nějak to. A pak, ježišemaria. A pak to radši nikde neříkej. Právě pozdě. Takový, když to tady říkám pomalu, když to přežem skoro před milionem lidí, ty vogo. A nevadí mi to. No co? Už to jak Kukova řekla, že jste podělala někde. Že se počůrala v divadle, no tak. Ta to říká asi před víc lidma než já. Když na to, když je víc, nejvíc prostě starých lidí a čumí tam teda poslouchají to rádio, tak ta to říká před víc lidma. Říkám, buď budu mít takovou tu kliku, že po tuto videu neštěkne ani pes. A nebo to bude zase takový ten virál, že se ho bude bomba právě z takovýhle. Říkám, to je vždycky takhle. Čím víc je to úchyl nebo nechudný, tím víc co lidi právě bere, tím líp. A to by bylo od posledního dílu z mého seriálu. Neuvěřitelně dlouhýho seriálu, ukázal se fakt být hrozně populární. Od 45. dílu z komických přírod tak všechno, takže nazdar. A teďko neřeknu, že se uvidíme zase příště, ale kdeže to není ještě poslední video, uvidíme se tentokrát naposledy, někdy asi příští týden, pátek možná dřív, u mýho rozlučkovýho videa, takže prozatím, nazdar!